Strana 59, cvičení 3, přečteme si zadání, vyřešte. Sestavte tabulku pro fotbalový turnaj, ve kterém se střetnou tři týmy systémem každý s každým. Tým borci, tým frajeři, tým čutálisti. Do tabulky doplňte výsledky jednotlivých zápasů tak, aby v turnaji zvítězil tým borců před týmem čutálistů a týmem frajerů. Při vyplňování tabulky se započítávají za vítězství 3 body, za remízu 1 bod a za prohru 0 bodů. Vítězí tým s největším počtem bodů. Tabulku sestavte do sešitu. Tak víte co? Nejdřív to zkuste sami, no a za chvíli se o to pokusím i já. Tak máte? Dobře, tak tady je nejdříve napsáno: sestavte tabulku. No, tak na takovou tabulku, nejlepší čtverečkovaný papír, já ho tady mám trošku větší. No a do takové tabulky. To si tady takhle rozdělím, takhle a takhle. Si zapíšu týmy, které se účastnili. Jsou tři. Jsou tady borci, borci, frajeři, frajeři a což je čutá listí. Jo, č. Čutalisti. Tak, a teďka oni hráli každý s každým. Takže já musím tady ve stejném pořadí napsat B jako borci, F jako frajeři a Č jako čutá listi. Vyškrtám zápasy, které se nemohly uskutečnit, takže borci nemohli hrát s borcema, frajeři s frajerema a čutálisti s čutálistama. No a tu tabulku nějakým způsobem takhle uzavřu. Tak a teďka v takové tabulce je skóre, potom body, to napíšu sem, body a ještě po pořádí, to se mně sem nějak nevejde. No nevadí, takže takhle takhle a takhle. Tak, ale my už tady máme něco daného. Máme to udělat tak, aby zvítězil tým borců, takže borci by měli být první, před týmem čutálistů, čutálisti by měli být druzí a týmem frajerů. Tak, tak a máme to nějako zařídit. Takže, aby borci byli první, nejlepší, když vyhrají oba dva zápasy. Takže dejme tomu ty frajery, no, ty budou poslední, tak ty rozdrtili 4-0. No a ty čutálisti, ty byli trošku lepší, tak ty jenom 1-0. No a teďka tyhle zápasy musím dát i obráceně, takže frajeři prohráli s borcema a čutálisti prohráli s borcema 0-1. Tak, takže tím jim zajistíme vítězství, protože budou mít skore 5-0 a budou mít 6 bodů za vítězství 3. Tady 3, tady 3. Tak a teďka čutálisti mají být druzí, tak by ty frajery mohly nějak porazit, tak třeba Frajeři teda prohráli 2-3, takže oni na, nastříleli dva góly, Sedmých dostali, ale tady nula, tady nula bodů, čil, celkem nula a ty tři střelili a tři dostali, ale tady ten zápas vyhráli, takže mají tři body. První má nejvíc bodů, druhý má méně bodů a třetí má nejméně bodů. Tak, takhle jsem to vymyslel já. No a jak to vymysleli tady, trošku to mají velký, tak to zmenšíme. No, tak. Vymysleli to podobně, jenom ty výsledky vymysleli jinak. Jak jste to vymysleli vy? A nebylo by možné uskutečnit nějaký turnaj ve vaší třídě? Stolní tenis, fotbal, vybíjená, florbal, je, těch možností je.